Ahoj děti, jsme na straně nadepsané č1 a pouštíme se do druhého cvičení. Zde je myšlenková mapa, kterou zvládnete jistě samostatně. Prosím, přerušte video, vyřešte, vraťte se, porovnáme řešení a co ještě, ano, přidáme další interaktivní cvičení. Dejte se do práce. Než jste se pustili do práce, přečetli jste si zadání. Říkej a vyber. Řekli jste si, co obsahuje myšlenková mapa. Čmelák, čtyřlístek, česnek, tygr, čínky, kaštan. A potom jste vybírali. Vybírali jste pouze ta slova, která patří k obrázku, která začínají na č. Čmelák, ano, čtyřlístek, ano, česnek, ano, tygr, ne, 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 čínky, ano, kaštan, ne. Tak tohle je můj výběr, výborně, a shoduje se s vaším. A nyní interaktivní cvičení. Takže slova, která patří k obrázku. Ale pozor, všechno začíná na čo. Čokoláda. Čtyřlístek. Čepice. Čínky. Čáp. časopis. Čmelák. Čineli. Česnek. A čápa už jsme měli. Výborně, tak. To bylo jedno interaktivní cvičení a teď ještě jedno. Poslouchejte. Čineli. Čepice. Čokoláda. Tak, a v kterém rámečku jsou obrázky takto srovnané, zleva doprava? Mhm, zelená barva. Ve vašich rukou činely, čepice, čokoláda. Jdeme dál. Čtyřlístek. Čmelák. Čáp. Vyberte a ukažte. Modře čtyřlístek, čtyř čmelák, čáp. Další. Česnek, časopis, činky. Česnek, časopis, čínky jsou zde. A ještě? Ne, už nás Agátka chválí, protože jste zvládli cvičení, které je na určování prvního písmene ve slově, ale jsou zde ještě další dvě interaktivní cvičení, na která se podíváme v následujícím videu.